Tak pařížský život máme za sebou. Falešné vdovy po admirálech vystřídali skutečné vdovy po vojácích. Neboť Francie vede opět válčičku. Vaši excelenci hlášení. Jak to vypadá, nemůžeme bojovat. Máme toliko 14 kanonů a 500 koní. Kam se poděl zbytek, nikdo neví. Bez chleba, bez bod a bez kuchyňského nádobí se válka vést, vaše excelence, nedá. Světové slávy lze dobývat různým způsobem. Když to nešlo na poli válečném, rozhodl Napoleon III., že se o to pokusí na poli orném. A uspořádal za pouhých 10 milionů franků další světovou výstavu. To bylo v roce 1867, že? Ano, 1867. 10 dnů po zahájení výstavy uvedl papa Offenbach premiéru své operety Vévodkyně z Gerolsteinu. Prosím, nastupuje elitní četa jejího veličenstva. A vítěz má je země Gerolstein, Gerolstein, z ní silné roste plemě Gerolstein, Gerolstein. A vítěz má je země, ať kráši stále víš, ať hospodin nám zákopat Gerolstein skutíš. Děkuji vám, pánové. Pohovte se. Protože jde o armádu, která nikdy neexistovala a o říši, která se jen některé říši podobala, mohl si pochopitelně papa Offenbach si pochopitelně mohl dovolit poslat do vojenského ležení venkovské dívky, aby se tak rozvinula pěkná merenda. Hej sa, holky milé, pojďte dokola, brzy přijde chvíle, trubka zavolá a nás chlapců dělá na té trubky tón, pánům půjdou dělat stravu pro kanon. Jestli chudák zajde jen pro panský žert, však i pány najde jistě jednou čert. Praši této víře stále chcem žít, spolu v dobré míře chcem vínečko pít. Dívenky vábné, tancujte dál, jen zármutky žádné, vždyť máme pál, jen dál, točte se jen dál, jako moto vidlo, jako kolotoč, točte se jen dál, jako moto vidlo, jako kolotoč, bratři, obhejte, míře budoucnost svou chceme žít, my chceme dnes v dobré míře jenom víno pít. Bratři, obhejte, míře budoucnost svou chceme žít, my chceme dnes v dobré míře jenom víno je tančit, nebo nevědí, co čím. Offenbach ironizuje armádu i v pohledu na důstojnický sbor.
kolika operetách ještě, myslím v těch po Offenbachovských, se setkáme s komickými figurami důstojníků. Tedy důstojníci Gerolsteinské armády, to jsou strategové, jak se patří. Armádo, úprkem prk! A blip, pa, pum, a tarapa, pa, pum, to je náš generál, bum, bum. A blip, pa, pum, a tarapa, pa, pum, a či je generál, bum, bum. A blip, pa, pum, a tarapa, pa, pum, to je náš generál, bum, bum. A blip, pa, pum, a tarapa, pa, pum, to je náš generál, bum, bum. Pozor! Tohle je mě disciplína, ztrácí se strach, však já vám dám vy bandolína, píky a prach. Vždyť kuchol můj je znakem síly, já vládnu vám a moje nepřátel hned šíli. Vždyť když zavolám strachem chvíli, když zavolám hoj, a pif, paf, puf, a pif, paf, puf, a tere, pa, pa, pam. To já jsem generál, a pif, paf, puf, a tarapapapam, to já jsem generál, bom, bom. A pif, paf, puf, a tarapapapam, to já jsem generál, bom, bom. A pif, paf, puf, a tarapapapam, to já jsem generál, bom, bom. Ale já stále jenom o vojácích. A přitom tady mám zajímavost také pro dámy. Senzací premiéry vévodkyně z Gerolsteinu nebyla totiž jenom návštěva prince Walesského, nepochybně platící představitelce hlavní role Hortenzii Schneiderové. Daleko větší senzací se stala móda. Ano, i to se někdy stává. Žádná z dam velkého světa totiž nepřišla v krinolíně. Tak premiéra Gerolsteinky oslavila nástup úzkého tvaru sukně. Tak tedy Hortenzie Schneiderová, pochopitelně i ona jako dáma velkého světa, odložila v šatně svou úzkou moderní sukni a oblékla si krinolínu své role. Oh. Hoj, mám ráda uniformy, mám ráda uniformy, mám ráda uniformy, epoleta, štestré čáty, to vše ráda mám. Zdraví vás, děti mé, hrdina má armádo, vám velké boje nastanou, vy prolit jdete krev za blaho mojí říše, já nelou.
je vždy jen k cíli, v nejbručí jove, dáví je boj. Kdybych nosit se měla ten margitánský kroj. Ráda je mám, to známá věc, ráda je mám, to známá věc. Si fan tutte, takové jsou všechny. Z prostého vojáka udělala vejvodkyně přes noc maršála. Výsilo vzletem krahulíka jdou Gerolštajnci do boje. Kdo uvidí je, ten si říká, co je to as za voje. Před sebou vidím prachu mračna, toť nepřítel je zajisté. To je ta cháska krvelačná, to jsou ty duše nečisté. Já pojal plán, jak tábor stécí, aniž bych krve ucedil. Dám rozkaz čerstvé buchty péci, tak jsme pekli ze všech sil. Když buchet byl už plný bůh, můj plán je teď to všechna čest. Já suběru mu cesty, kusem z buchta tam jí předkázal vést. Pak skryli jsme se do vrbiček a čekali jsme celý den. Nepřítel dal se do buchtiček a rumem hned byl opojen. Tančili, řvali, vrávo, ráli, kmáni, šarže, důstojníci. Za břicho se pak popadali, to díky našim kvasnicím. A jejich maršál v dobré víře, že na nohou sotva mohl stát, usedl na své věrné zvíře a na nás šturmem chtěl se hnát. Tak smála sám až naší čáře, čutoru zved a křičel hned, že zpytý je, jak zákon káže, že zve mne k ním na chlám ten s ním. Tak tedy všichni jsme se zvedli a jeli jako na ten flám. Tam zatím všechny buchty snědli a spali všichni jako trám. Tak skončila se vlastně bitva a vyhrál jí alkohol. Bez krve válka stačí pitka a zbuchet čerstvý břicha bol. Flámovat místo kanonády, buchty a nenordická les. Chtěl poučit sem všechny vlády, že bez krve lze války vést. Chtěl poučit sem všechny, že bez krve lze války vést. Chtěl poučit sem všechny, chtěl poučit sem všechny, že lze bez krve války vést. A jak to dopadlo? No tentokrát by neměl pravdu básník, který by napsal: jsou lásky přeukrutné a končívají smutně. Fricek našel cestu ke své staré lásce a vévodkyně slaví sňatek s princem, který to byl, na tom už vůbec nezáleží, prostě princ. Tedy svatba to byla veliká, velkolepá, slavná. I dorty se podávaly poněkud veselá, a poněkud vojenská, pravda, vévodkyně si potrpěla na uniformy, ale opravdu bujará. No!
Čechova opereta zesměšňující válečné choutky císařského dvora se líbila. Napoleon dokonce pozval na představení svého přítele Bismarcka. Lze ovšem důvodně pochybovat o tom, že Bismarckovi, jak ho znám, že by se mu vévodkyně líbila tak jako Napoleonovi. Hezké, že? Ale největší ctižádostí papa Offenbacha bylo napsat operu. Měl za sebou několik pokusů, ale najednou přišel se zcela novou premiérou. Robinson Crusoe. Hudba to byla slavná, dokonce velice slavná. Ale obecenstvu se jaksi zdálo, že libretto poněkud utíká od původního siže pana Defoea. A tak nezbylo Offenbachovi, než se vrátit opět k operetě. Byla to opereta Totův zámek a byla to satyra na starou šlechtu. Najednou se ale ukázalo, že problém staré šlechty v Paříži nikoho nezajímal. A tak roku 1868 přišla Pericola. Offenbach přivedl na scénu nové prostředí, Pařížskou ulici. Vlastně se vrátil k Pařížské ulici jedné ze svých starých, dávných aktovek, ve které vystupovali dva slepí muzikanti, Tenký a Tlustý. Opět vidíte předobraz typických komických dvojic. A tak Pericola je operetou o pouličních komediantech. Jak to vlastně bylo? Ano, v den svých narozenin se vydá do ulice města guvernér země. Inkognito, pochopitelně, aby zkoumal nálady a smýšlení svých poddaných. Já svoje žezlo v zámku nechal a tajně vykradl se ven. A mezi lice v měsíc spěchal, ať vím, jak slabý dnešní den. Městem chodím a tvář svou skrývám, ať neví nikdo, že jsem tu pán. Já rád se vítávám a dívám, a vítávám a dívám, a vítávám a dívám. Inkognito, inkognito a nepoznán, a nepoznán. To každý král jen kdyby směl. Tak občas neznám, být bych chtěl a nepoznán, to každý král jen kdyby směl. Tak občas neznám, být bych chtěl a nepoznán. Tak co si ještě víc mě baví, když jsem už znaven vládou svou a stále nechce jít mi z hlavy, proč vlastně tohle hříchem svou. Jak jen příležitost najdu, tak i hned hotov mám svůj plán. Já rád si hezky dámě zajdu, a hezky dámě zajdu, a hezky dámě zajdu. Inkognito, inkognito, a nepoznán, a nepoznán. To každý král jen kdyby směl. Tak občas neznám, když jsi chtěl a nepoznán, to každý král jen kdyby směl. Tak občas neznám, když jsi chtěl a nepoznán.
Řek ze Španěl, řek Indiánce krásné, jsem vítěz já a mohl bych tě mít. Leč nechtěl bych skály tvé oči jasné, tak můžeš teď klidem svým zpátky jít. V tom srdci mém, tam zvůle nemá místa a moje cnost mi přijde na pomoc. Jen domů jdi a úctomu buď jistá. Ach, láska má, ach, láska tam a kuře velko, moc, moc. Ach, láska má, ach, láska tam a kuře velko, moc. Dívka tím je dojata až k pláči a k němu víš, teď zvedne zraky své, že gáce prý málo dost často stačí, tak je to hned dívkou tou velmi zlé. Kéž přejde rok, syn v kolébce jim leží, jak vzácný dar, co dala jim ta noc, to důkaz je, že cíl lze zapřít stěží. Ach, láska má, ach, láska tam a kuře velko, moc, moc. Ach, láska má, ach, láska tam a kuře velko, moc. Mimochodem, já se vůbec nedivím, že Don Andreas byl zasažen šípem amorovým, když spatřil Perikou. Ne. A protože byl mužem činu, neváhal a řekl si, anebo nějaká jiná. Ano, on nepřebral Perikolu Pikvilovi, ne, naopak, z jeho rozkazu oba milenci se museli vzít. Ano, museli uzavřít sňatek. Ten dobře věděl, co dělá Don Andreas. Pozval je na zámek, dal jim privilegované postavení mezi služebnictvem, jenomže Pikvilo prohlédl tuto ďábelskou lest Dona Andrea a nyní ze žalu a ze smutku pije se svými přáteli po krčmách a pochybných. My jsme tu mezi sebou, páni, tak proč to nahlas nepřiznat, že pěkná dívka k zulíbání to nejhezčí je v světě snad. Banat ženy není, přiznám to rád. Vážně je, ale nesmíš dát, a pak jim srdce můžeš dát. Banat ženy není, přiznám to rád. Já srdce jim navždy dát, to přiznávám rád. Že jsou jen sama lež a zrada, to nutno přejít mlčením. To klidu pouze trochu žáda, pak člověk smíří se i s tím. Vždyť nadšený není, přiznám to rád. Vážně je, ale nesmíš brát, a pak jim srdce můžeš dát. A nadšený není, přiznám to rád. Já srdce chci navždy dát, to přiznávám rád. Každý té své z nejmilejší její kousky odpustí, je vždycky láska ukonejší, ta mrška stejně dobře ví, že nad ženy není, přiznám to rád. Vážně je, ale nesmíš brát, a pak jim srdce můžeš dát. A nad ženy není, přiznám to rád. Já srdce chci navždy dát, to přiznávám rád. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. Láska i v této operetě, jako v každé pohádce, pochopitelně překonala všechny nesnáze. A tak se nakonec Perikola a Pikvilo domluvili.
Jel na procházku král a uzřel dívku spící, on touho po ní plál, snad pro tu krásnou líci. Pojď do paláce hned, co v cestě by ti stálo, tam všecko budeš smět a muset jenom málo. Chci všecko tobě dát, třeba království půli, však dřív se musíš vdát lidem zlým jenom kvůli. Je manžel nutný před, když se svět na nás dívá a stačí jedna věc, jenom ať mlčky kývá. Mlčky kývá, mlčky kývá, mlčky kývá, mlčky kývá. Dosedne do kočáru, snad rychlou cestu má. Dosedne do kočáru, snad rychlou cestu má. Však přes rozpočet čáru často kůň mu udělá. Však přes rozpočet čáru často kůň mu udělá. Hopla, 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 hopla. Přes ty plány mu čáru často koník udělá. Hopla, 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 hopla. Přes ty plány mu čáru často koník udělá. Jděte a množte se, milé dítky, pravil hospodin. A tak k dalším dílům připojil Jacques Offenbach díla nová. My se zastavíme teď alespoň u dvou slavných titulů, které se hrály po celém světě, všude tam na všech scénách, kde se slavně hrála opereta. Byla to Trebizonská princezna. Regina. Její umění se pohybuje na nejvyšší úrovni. Tremolini, to býval slavný veliký umělec a klaun, žonglér s talíři. Dneska je to daleko spíš sociální případ. Dcera majitele pana Ptyka. Rozbila princeznu. Teď jí musí zastupovat. No proč ne? Postavu na to má. Se pojďte, dány páni, jen rychle vstupte k nám. Zázraky nevídané, jim předneseme vám. Chceš-li dnes získat zámek, rychle každý kupci los. Už je radovánek ten, kdo má dobrý nos. Teď poslyšte, páni a dámy, už začne představení hned. Co skrývá náš kabinet s námi, jen na ukázku vám chci teď povědět. Velkou slávu v každém městě měl náš slavný kabinet. Figur máme víc než 200, přesvědčit se račte hned. Je tam Adam, je tam Eva, je tam také Zrájeha. Projat to se na ně nebá, jak se račte podívat. Tuhle stojí mocný Zeus, Hera, Ares a tak dál. Tam zas chytrý Odysseus, co před Trojou bojoval. Napoleon s Josefinou, děti krásou a pojen. 200 figur každou jednou, dneska přijde každý den. Cezar všelé bojovně, jako Bruto svět ho zagubil. Kolumbusu Ameriku štěsta jasna objevil. Největší však úspěch mimo Trebizonská princezna. Docela je jako živa, rozkošená a líbězná. Představení začne hned, vstupte vzácní návštěvníci, dnes vrátěme na posled. Vstupte, pánové a dámy, račte dál, vstupte, uvidíte, co vše skrýváte, co sám. Jen dál, my dámy, páni, račte dál. Pánové, jestli však úterý je ještě víc, to přece stará pravda je, to vzadíte, vše vyhraje, to přece stará. Thank you.
Ta dívenka nesla si v dlaních dvě hrdličky bílé a něžně je hladila, jaká to rozkošná chvíle. Pak najednou oči své sklopila a touha mi do srdce vstoupila. Já něžně jsem políbil obě dvě hrdličky bílé, tolik krásné a bílé, obě hrdličky bílé. Kočár čeká, prince. Než dívenka odešla, dala mi hrdličky bílé a v srdci mi nechala vzpomínku na krásné chvíle. Já pustil je, zmizeli v dálini a mé srdce letělo za nimi. Aha, už jsem nespasil dvě krásné hrdličky bílé, tolik krásné a bílé, obě hrdličky bílé. A je v tom až po uši. Místo vstupného dal na talíř princ Rafael los. Jenom zamilování mohou dělat takové pošetilé kousky. Prosím, 5300. No, to mohu snadno zařídit. Tento los prostě musí vyhrát. Vážené panstvo, los, který vyhrává krásný zámek, má číslo 5300. Pět tisíc třista, pravda to čistá, 5300, to není žert. 5300, nemohu z místa, 5300, nevezme čert. 5300, to je 5300, tady to máš. 5300, co osud chystá, 5300, zámek je náš. 5300, to je 5300, 5300, tady to máš. 5300, co osud chystá, 5300, zámek je náš. 5300, 5300. Ono se řekne výhra sladký život, ale pro nás to není. Ach, kde náš je život sladký? Kde je veselý náš smích? Ten už nevrátí se zpátky, zmizel jako loňský sníh. Ty doby dávno už zmizely v dáli, tenkrát, když lidem jsme divadlo hráli. Láska, kde byl zaslý, paní, raste po soldátku, jen malý trik, dobře se dívat. Kdo stejně ošidí, nebudete se svát, začarovat, ruka mu skrývá. A ty krásný čas, a ty krásný čas, jaká je to krása, jaká je to krása, obecenstvo jása, obecenstvo jása, přijďte brzy zas, přijďte brzy zas, to byl krásný čas, když vrátil by se nám brzy zas, to byl krásný čas, a když se vrátí zas, když v přepodu se sáli, na trumpeti hráli, lidé na nás leděli, my s hlavnými vizími, šašku si rešili, to byl život veselý, ty vrátí se zas, ty vrátí se zas, krásný čas. Dejte mi pít. Víno sem. Ať i hned mi přinesou sklenici vína. Tady je výsosti, račte pít.
nikdo nevzpomíná, jak si jej uměl roztočit. Jen se na něj podívejte, přitom dobrý pozor dejte, točí jen. Letej, letej dál, jak po palci na pěti. Letej, letej, letej dál, jak ty štíři byli si. Letej, letej, letej dál, jak po palci na pěti. Dejte klec ptáku, třeba z bráze zlata. Stačil jediný lov na vysokou a zámek se proměnil. Kníže Kazimír se svým synem Rafaelem zabloudili na lovu a hledali útočiště v zámku naší společnosti, tedy Cabriolovy společnosti. A tak i divák může jít domů z této operety s blahým vědomím, že všechno šťastně a dobře dopadlo. Podle pravidla starých latiníků, verba movent exempla traum, nemůže se nechat ani společnost na zámku jak si zahambit, pokud jde o zábavu v kruzích, kterým se říká horní 10 000. Úspěch trebizonské princezny, dá se říci na úspěch světový. Popereta se hrála v Paříži, a la voto, Santi. A la voto. Hrála se ve Vídni. Ho. Hrála se v Berlíně. Prozit. Prozit. A hrála se v Praze. Na zdraví. Dej to pán Bůh. Úspěch maje v kapse sloučil papa Offenbach romantický je obsah této operety s útočností předcházejících děl a vytvořil tak velikou satiru na současnou společnost. Papa Offenbach byl vlastně skrz naskrz slušný člověk a bojoval pochopitelně zbraněmi sobě dostupnými, to jest ironií, vtipem, obrazem. A tak předložil společnosti zrcadlo, které se nazývalo Bandité. Po úspěšném provedení v Berlíně napsala kritika. Kritika napsala toto. Situace, zejména výtečně vypoentovaný dialog, nejsou našemu obecenstvu cizí a nacházejí u publika nadšený ohlas. Tak co chcete? No tak na co čekáte? No tak do toho. Dva a dva. A zas po dvou, krade se tiše dobravou. Krok co krok, jak když lev jde pouští, nikde nám nezapraská houští. Dál a dál, a po dvou, pozor jen na houští. Bandité se tak veslo blíží, obezřele po se blíží. Dva a dva, dva a dva, a po dvou, a když snadne i tři, nikdo nás nespatří. Sakra, pomoz mi!
obtíží, on celé pole se plíží. Dva a dva, dva a dva, dva a dva, a po dvou, a když snad ten i tři, nikdo nás nespatří. Hlavou banditů byl strašlivý lesů pán. Kdo je to jenž tak mužně skvěle banditů vede hrozný dav? Kdo haldy ohavností směle beztresně váže živ a zdrav? Dříve než poutník vůbec tuší, do těla rány už mu buší, až k smrti raněn klesne v prach, drtí ho pláč, neptá ho strach. Běda tot král všech banditů. Kdo líbá ručku krásné dámy vybraně jak vznešený pán. Kdo kvůli dámě mění plány k návštěvě zleje ve svůj stan. Pak přejdu k vznešenému tónu, naladím slova do bontónu, nevinnost každá meze má, pak sladcelká přemožená. Ach, to je král všech banditů! Moje dcera. Toť kvítko prérie a lesů mých. Něžná jak luny svit, sladká jak mandlovník, celá po mně. Jak pravá dcera loupežníka, nabitou pistoli mám a za pasem houpe se mi dýka, běda jdeš-li lesem sám. Mám dobrodružství hrozně ráda, klid a mír já nechci znát. Mě láká život desperáda, neskrotný jeho řád. Je zbraně hračkou mého mládí, bezpečně s ní najdu každý cíl. Bumbác, bác, to je radost mého mládí, právě tak fiorela řádí, co se mi může stát. Mě má můj otec za to rád. Boku tatíčkovi bandy neváhám se v bytku dát, ať na chudáky jdem nebo granty, nikdy neumím se bát. Tam, kde snad jiná dívka pláče, tam zní jen můj sladký smích. Mám pověst odvážného rváče v krajinách západních. Mě zbraň je hračkou mého mládí, bezpečně s ní najdu každý cíl. Bumbác, to je radost mého mládí, právě tak fiorela řádí, co se mi může stát, mě má můj otec za to rád. To je radost mého mládí, právě tak fiorela řádí, a za to otec má mě rád, a za to otec má mě rád. To je
Samozřejmě, že v této operetě nevystupují jenom bandité. Bez honosné výpravy a skvostných kostýmů, jaká by to byla opereta. A tak i vysoká společnost má v banditech své zastoupení. Čemu ještě zbytečnělka, která jste měla jen jednu vlast? Co dnes více si můžem přát, máte dvě vlasti, jaká to slast. S nějakým ráze občanství získat a potom všecko půjde jak stroj. Budou skákat, jak račte pískat, začněm vesti studený boj. Začněm vesti studený boj. Mnoho se jen myslí, že španěli jsou, když ve Španěl jsou paní vlastvů. My jsme Španěli, jak se sluší, s čistou rasou a s hnědkou duši. My jsme vzdyši na testa a zemlami svůjci, a my nejlepší ze světa největší dňa. Ještě dodat. Po banditech uvedl Offenbach ještě řadu děl, která byla více méně odrazem politického života Francie a kritikou hlavy státu, jako ku příkladu opereta Král Mrkvička, jejíž premiéru Offenbach uvedl v době, kdy Napoleon III. Zase uvedl reprízu své války. Historie praví, že Napoleon III. Byl u Sedanu tvrdě poražen a ve Francii byla vyhlášena republika. Tak skončil celý ten operetní režim. Co se stalo ale s operetou? Přesněji řečeno s Offenbachovou operetou. Berlín slavil vítězný návrat z války představení pařížského života. Vídeň hrála bandity. Ale s novými díly neměl Offenbach mnoho štěstí. V Paříži se nehrál, protože si lidé připomínali jeho rodnou zem, Německo. Ve Vídni byl odmítán, protože byl Francouz. V té době slavili v Paříži veliké úspěchy skladatelé, kteří se u Offenbacha mnohému naučili. Protože to byl papa Offenbach, kdo francouzskou operetu udělal.